Takže dneska to téma je o tom, jak se stát lepším přítelem. And how we need to change our character. A jak proměnit náš charakter, to become more like the character of Christ. Abychom se více přiblížili tomu charakteru Kristovu. You know, how many know every one of us has some things that God wants to adjust a little bit. Tak víte, jak to je. Každý z nás máme něco, co potřebuje poopravit. Now this is a little hard to see, but you see there's Jesus, he's got his hands on a young man and he's showing him how to go forth in life. A vlastně na tom obrázku je Ježíš, jak vlastně kolem ramenou drží mladíka a snaží se mu ukázat, jak jít dopředu v životě. But he does it as a gentle, loving father. A on to dělá jako ten milující otec. He doesn't beat us into submission. On nějakým způsobem nás nemlátí po hlavě, aby jsme se mu nějakým násilím podřídili. Some of us maybe didn't have the best example in our own father. Víte, někteří z nás jsme možná neměli ten správný příklad v našem vlastním otci. But Jesus is a true friend and a father who leads us and guides us in the way of life. Ale Ježíš je tím opravdovým přítelem a tím opravdovým otcem, který se snaží nás vést a nasměrovat do života. Now this is an interesting verse in Jan 15. Víte, a tady v Janovi 15 je takový zajímavý verš. 14:15. Od 14. do 15. verše. He's telling the disciples, I don't just call you my disciples anymore, but I'm calling you my friends. Takže on tady říká, vy jste moji přátelé, děláte-li, co vám přikazuji. But he's telling them, if you want to do and you want to fulfill the will of God, a pak říká, jestli prostě chcete naplnit Boží vůli, he says, you got to do what I ask you to do. Tak musíte udělat to, o co vás žádám, abyste udělali. You got to follow my fatherly directions in life. Následovat tu moji otcovskou radu, to moje otcovské vedení v životě. They're not hard. A nejsou těžká. Because he gives us the grace to follow them. Protože on nám dává milost, abychom je následovali. But he's telling us we've got to be willing to obey those directions. Víte, ale on říká prostě, že my musíme být ochotní následovat to vedení. And that sometimes means we have to accept correction. A to někdy znamená to, že my potřebujeme přijmout nápravu. Okay, Peppa, read that for me up there. Takže poprosím Pepu, aby přečetl ty verše. Vy jste moji přátelé, děláte-li, co vám přikazují. Nebudu vás už nazývat služebníky, neboť služebník neví, co dělá jeho pán. Vás jsem ale nazval přáteli, neboť jsem vám předal všechno, co jsem slyšel od svého otce. You have to realize this was revolutionary. Takže vy si musíte uvědomit, že tohle to bylo takové revoluční. Actually, the disciples they dropped their mouths. What? A prostě já vidím učedníky, jak jim spadla čelist a říkají, co? You're the son of God? Ty jsi syn Boží? And you're calling us? A ty nás nazýváš your friends? Svými přáteli? The friends of Jesus? Těmi přáteli jako Ježíšovými? The friends of the Son of God who created the world? Přáteli Syna Božího, který stvořil svět? And boy, that made the Pharisees mad. A tohle to bylo něco, co farizeje opravdu naštvalo. What? You can't say that. Prostě oni říkali, jako to nemůžete říct. Nobody can be a friend of God. Nikdo nemůže být přítel Boží. You know, they thought the only way to be close to God was following rules and laws and all the Jewish traditions. Takové to myšlení jejich bylo, že jestli se chcete přiblížit k Bohu, tak musíte následovat prostě ty nařízení a ty tradice. And Jesus said no. A Ježíš říkal ne. I want to be your friend. A říkal, já chci být tvůj přítel. I want a fellowship with you. Já chci s tebou mít společenství. But I want you to listen to my voice. Ale chci, abys naslouchal mému hlasu. And obey it. A abys ho poslechnul. That's not that hard. To není vůbec těžké. Go to the next one, Dita. Takže prosím, skočme na další. You know, see, we will be known by what kind of friends we keep. Takže vlastně ten překlad je, že my budeme prostě rozpoznáni podle toho, jaké přátelé máme. Are we going to be friends with Jesus? Budeme přáteli s Ježíšem? Or are we going to be friends with the world? A nebo budeme přáteli ze světa? Are we going to be led by the still small voice of the Holy Spirit? Budeme vedeni tím tichým, jemným hlasem Ducha? Or are we going to listen to the world that's yelling in our face? A nebo bude prostě naslouchat světu, který křičí nám do tváře. You must do it this way. Prostě který říká, takhle to musíš dělat. You have to be like me. A musíš být jako já. Or we will reach
reject you and hate you. A nebo prostě, když to neuděláš, tak tě odmítneme. That's the way the world is budeme trying to nenávidět. influence people. Víte, a takovým způsobem se svět snaží ovlivnit lidi. By screaming and shouting in their face, you must do it this way. Tím, že prostě na ty lidi křičí, prostě že jim křičí do tváře a říká jim, takhle to musíš udělat. But Jesus Ale Ježíš leads us by gentle vnitřní hlas. nás vede takovým tím jemným vnitřním hlasem. Now, it says in Proverbs 13:20, Tam se he říká, that walketh with wise men shall be wise, but a companion of fools will be destroyed. v přísloví 13:20 se říká, že ten, kdo kráčí s moudrými, tak se stane moudrý, ale ten, kdo se spolčuje s hlupáky, tak vlastně bude zničen. Yeah. Marika, just read that second verse for me. Kdo chodí s moudrými. Kdo chodí s moudrými, bude moudrý, kdo kamarádi s tupci ztroskotá. Yeah, see, we have to be careful how we choose our friends. Takže my si musíme dát pozor na to, jak si vybereme naše přátele. And who we invest our friendship into. A do koho vlastně investujeme vlastně náš čas a s kým budeme trávit ten And čas. today we're going to learn there's 4 different levels of friendship A dneska chci, abychom se naučili o 4 úrovních přátelství, for a Christian. co se týče křesťana. And as we grow in Christ, A tak, jak porosteme v Kristu, we have to be very careful tak musíme být opravdu opatrní. that we choose who we invest our friendship in wisely. Prostě s kým budeme to naše přátelství jako trávit. Okay. S kým se budeme spolčovat. Prosím, Marika, čítat ten druhý přísloví 22:24. Není za přítele vznětlivého muže, se steklým člověkem se nespolčuj. Jinak se přiučíš jeho zvykům a do pasti uvrhneš duši svou. See, if we get into a connection with an angry or a person who can't control their emotions, Takže vlastně, když se spolčujeme s někým, kdo prostě se hněvá, anebo není schopen a ochoten zvládat své emoce, that can get on us. tak to může přeskočit na nás. And he says that don't learn the ways of an angry person and set like a trap or a snare for your soul. A tam se říká, že prostě nemáme za přítele znětlivého muže, protože se to může stát pastí pro naši duši. So we have to be careful how we invest our friendship. Takže my si musíme dát pozor, jak prostě se rozhodneme prostě investovat, jakým způsobem se rozhodneme investovat do našeho přátelství. See, there's 4 levels of friendship. A jsou 4 úrovně přátelství. Okay, the first one Ta první, is just what I would say an acquaintance. jak to mám přeložit, potřebuji pomoct. Jak? Je prostě, že to je jako známý. Somebody that you just know, you've seen him a couple Je to times. někdo prostě, koho znáte, s kým jste se potkali párkrát And you recognize them, a prostě víte, o koho jde, but you don't know him very well. ale neznáte ho jako osobně, Now blíž. that's going to be even some of the people you meet in church. You A just možná, že you're prostě acquainted, takový vztah prostě máte i k někomu, vůči někomu u nás v církvi, že je o něm, you don't deeply know them. o něm víte, ale neznáte i do hloubky. The second level Potom je druhá is like úroveň, a casual je friendship takový prostě běžný jako přátelství. that you can see you're beginning to connect with that Prostě person. můžete vidět, že nějakým způsobem se začínáte spojovat s tím člověkem You start to take an interest in them, they take an interest a že in prostě you. ten člověk se začíná zajímat o vás, vy se začínáte zajímat o něj, You greet each other on a regular basis. začínáte se zdravit, You share a little bit of information about your life. prostě řekněte si, co děláte v životě, jak žijete, nějaký základní informace. The third level Třetí úroveň is a close friendship. je takové jako blízké přátelství, úzký vztah. You're calling that person up. Prostě zavoláš tomu člověkovi, pracuješ You s see ním, him in your neighborhood. vidíš ho někde tam, kde You bydlíš, go to the same church. chodíš do stejné Or církve, you're in the home group or a nebo prostě chodíš na stejnou domácí skupinku, nebo na biblickou you go to skupinku, prayer meetings. nebo jdeš na modlitevní setkání And you actually start to get closer a prostě vy se začínáte přibližovat and really share more intimate details about your life. a začínáte si prostě jako předávat takový osobnější informace z vašeho života. See, that is the point A tohle je takový okamžik, where you have a close friendship with people that are unsaved. You can actually win them to Jesus much easier. kdy vlastně, když vy máte takovýhle druh vztahu s nevěřícím člověkem, tak je daleko snažší ho přitáhnout do církve. Because you've developed trust and they trust you.
protože vy jste si rozvinuli tu důvěru a ti lidé důvěřují vám. And I can show you many instances in the Bible A já vám mohu ukázat prostě mnoho míst v Biblii, where Jesus developed that kind of a close friendship, kdy Ježíš si prostě rozvinul tady tento druh vztahu. even with people that looked disgusting. Dokonce i s lidmi, kteří prostě byli opovržení hodní. He did it with Zacchaeus, On to udělal se Zachem, who was an evil tax collector. který byl vlastně ten výběrčí daní, But he got saved, ale on byl spasen and he gave half of his income back to the poor. a on prostě vrátil polovinu svého příjmu chudým. He did it with Peter, On to udělal s who Petrem, was an impulsive fisherman. který byl vlastně takový vznětlivý rybář, He got angry sometimes. občas se prostě rozhněval, He wasn't very open to the wisdom of God. nebyl příliš otevřený pro moudrost Boží. But Jesus became his friend Ale Ježíš se stal jeho when přítelem. they went out in the boat. Když žili na lodi And Jesus says, now go out in the deep water. a pak říká Petrovi, vyjeď na hlubinu. And by that time, A v tomhle bodě Peter trusted in Jesus. on prostě důvěřoval Ježíšovu slovu. And he said, well, it goes against my natural A on thinking. říká prostě, tohle to nejde jako do souladu s tím, co jsem se naučil, I know you, Jesus. ale znám tě, I Ježíši, know you're good. a vím, že jsi dobrý, So because of your word, takže na tvé slovo, because of your word, kvůli tvému slovu, I'll go. půjdu. He went out in the deep water. A on šel prostě do té hlubiny He got such a catch of fish. a on prostě chytil takový He úlovek, never seen it in his life. který nikdy neviděl ve svém životě And he was changed. a byl proměněn. And Jesus says, from now on, you're going to be a fisher. A Ježíš mu říká, a od teďka budeš tím rybářem lidí. And the list goes on. A pak to pokračuje. Matthew was a tax collector. Matouš byl výběrčím daní. You know, he wasn't a real nice person. On nebyl nějaký jako příjemný chlapík. The Jews hated him. A Židé je nenáviděli. But he got saved.